V Bosně byly objeveny pyramidy, ale kde byly objeveny? Nedaleko Sarajeva, u města Vysoko, jsou obloženy pískovcovými kvádry, což ukazuje na přítomnost neznámé civilizace. V bosenském údolí pyramid existuje více než jedna pyramida. K dnešnímu dni jich bylo nalezeno 7, i když pouze 2 byly archeologicky prozkoumány. Pyramida Měsíce je vysoká 190 metrů a je tak druhá největší na světě. Velká pyramida v Gíze má výšku pouhých 148 metrů. Na spodní části pyramidy jsme objevili kameny vydlážděné cesty. V místě, kde se setkávají dvě strany pyramidy, vidíme kamennou stavbu s půdorysem 3x2 metry. Je to ale jen jeden objev v celé sérii záhadných nálezů. Vykopávky na vrcholu pyramidy Měsíce odhalily velká nádvoří vydlážděné kameny. V podstatě to vypadá, jako by zde někdo vyráběl dlaždice a pak je poskládal vedle sebe. Některé jsou popraskané, jejich původní tvar byl vždy pravoúhlý. Podle geologů je to jedna z nejpodivnějších geologických formací na Zemi. Stupňovitá pyramida Měsíce má 3 viditelné strany, které jsou přesně orientovány ke světovým stranám sever, západ, jih. Na východní straně nebyly prováděny žádné průzkumy. Důvodem jsou miny z válečných dob, které nebyly dodnes odstraněny. Pro stavbu pyramidy Měsíce byly použity pískovcové desky a obklady spojené jílem. Zajímavý je sklon přístupových teras. Terasa na západní straně pyramidy byla ukryta pod metrovým nánosem hlíny. Stoupá od severu k jihu pod úhlem 8 stupňů. Cesta na opačné straně pyramidy Měsíce má sklon 8 stupňů od západu na východ. Na jižní straně je terasa ukryta pod metrovým nánosem hlíny a jílu. Směrem k vrcholu stoupá pod stejným úhlem 8 stupňů. To dokazuje, že cesty a terasy nejsou výsledkem tektonické činnosti, ale byly pečlivě naplánovány. Někteří geologové tvrdí, že pískovcová dlažba na úpatí pyramidy Měsíce je ve skutečnosti přírodní sediment z období miocénu před 23 až 5,33 miliony let, který popraskal vlivem tektonického pohybu. Detail kamenné dlažby však ukazuje na něco jiného. Spáry pod úhlem 90 stupňů jsou typické pro lidskou činnost. Zde vidíme chodník z moderních dlaždic. Betonové tvárnice jsou pokládány do kamenné drtě. Vedle betonové dlaždice je položena pro srovnání pískovcová dlažba stará několik tisíc let. Víc jak 100 vzorků kamenné dlažby bylo testováno na univerzitě v Zenici. Pískovcové desky z pyramidy Měsíce jsou homogenní útvary složené ze silikátů, křemičitého písku, vápníku a uhličitanu hořčíku, který tvoří 84% celkové hmotnosti. Zbývající komponenty jsou železné, draslíkové, sodíkové a oxidy titanu. Tento silikátový materiál s hustotou 2,6 gramu na centimetr krychlový má vyšší pevnost a odolnost proti vodě než běžné přírodní usazeniny. Bosenští archeologové jsou přesvědčeni, že kamenné bloky a dlažby byly uměle vyrobeny metodou geopolymerizace. Tehdejší beton je mnohem pevnější než ten dnešní. Byl odléván do podoby bloků a dlažebních kostek, které časem nepravidelně popraskaly. Do redakce VM magazínu jsme přivezli vzorky kamenných dlaždic z pyramidy Měsíce. Najde se někdo, kdo provede podrobnou analýzu? Geologové zkoumali tepelnou setrvačnost pyramid pomocí detektoru Aster s rozlišením 6 metrů. Výsledky testů naznačují, že pyramidy jsou složeny z méně konsolidovaného materiálu a mají sklon k rychlejšímu chladnutí než okolní kopce, které se pokládají za hustší. Zjištění je shodné s tím, co lze očekávat od umělé struktury. Menší hustota materiálu, porovitost a vnitřní dutiny přispívají k zvýšení tepelné ztráty. Vrcholy pyramid Slunce, Měsíce a Draka tvoří rovnostranný trojúhelník. Vzdálenosti vrcholů, ověřené geodety z katastrálního úřadu, jsou 2,173 tisíciny kilometru.
Do Vysoka přijíždí mnoho odborníků z celého světa. Pozorování prokázala existenci solárního show, vyskytujícího se mezi pyramidami Slunce a Měsíce. Dne 21. června, to je významný den letního slunovratu, vytvořil stín pyramidy Slunce paralelní obrys vedle pyramidy Měsíce. Je to náhoda? Ještě zajímavější je, že dne 20. srpna mezi 18. hodinou a 30. minutou a 19. hodinou 30. minutou stín pyramidy Slunce pokryl celou pyramidu Měsíce. Je to náhoda, možná, ale spíš je to plánovaný záměr, snad součást posvátné světelné show, která je charakteristická pro mnoho starověkých kultur. Názory na bosenské pyramidy se liší. Jsou to uměle vytvořené kopce nebo jsou přírodního původu? Většina odborníků se přiklání k názoru, že jde o kopce, které byly uměle dostavěny, rozšířeny do tvaru ideální pyramidy. Redakce VM magazínu sdílí stejný názor. Dobrý den, Česká republika. Vysoko pyramidy. Utíkají na pyramidy. Kilometr. Kilometr na pyramidy.